Pomalu, ale jistě se dostávám do hry, vy máte v tuhle chvíli teda poslední možnost si na něco vsadit, takže jestli si chcete vsadit, tak můžete ještě teď, za chvilku vám vypnu sázky, takže šup šup sázejte a pokud bude ještě třetí, tak si samozřejmě budete moci vsadit i na tu třetí, takže nezoufejte, pokud všechno najednou teď prohrajete. Já chci. Ty už pojíš do té hry? Já už jsem tak napojený jako nikdy. Jo, no protože já se ještě furt pojít nemůžu, takže... A musíš restartnout Steam. Ale já jsem restartnul Steam, to jakoby je v pohodě, jenom já jsem s tebou už v partě a nemůžu dát watch game. Tak... Ono to vždycky chvilku trvá. Děkuji. Já už jsem teď teda ve hře, že já koukám. Máme za sebou první sérii badů a už dokonce i první pick na straně Sire Gaming. Můžeme vidět, že Naga nás opustila, dokonce i Venom Monster, který je zabanovaný. Na straně Team Secret jsme se zbavili Tuska a Gyrgoptéria, že tyhle ty hrdiny už následující matchupu neuvidíme. Když se podíváme na první picky, tak Kvopka se objevila na straně Sire Gaming a na straně Secretů se objevil Dazzle. Víš, co se mi hrozně líbí? Úplně, když se porovnáš tyhle ty dva týmy, tak ta ideologie, jak je hrozně moc odlišná, úplně diametrálně, protože CD-kové vždycky začnou nějakým kórem a Secreti pomalu, ale jistě začínají z pravidla těma supportama, nebo jakoby těma v úvozovkách nižšíma pozicema. Ty už jsi ve hře? Ano. Takže vidíš, co tam je před náma, co je to za pick? Ano. Co nám k tomu povíš? Jo, ty jsi měl něco rozpovídaného a vypadalo to, že budeš ti pokračovat, jak jsem měl nechtěl skákat. Já bych pokračoval, ale zase, já ti si taky nechat trošku slávy. Děkuju, jsi tak hodný den, já jsem rád, že s tobou můžu komentovat, protože ty mě občas necháš taky něco říct. Seedekové dostali svého bountyho, my jsme to už dneska tady se o tom bavili tolikrát, že už mě přijde trapný to znovu opakovat. Ale jsem na to zvědavý, protože ten včerejší úspěch mohl být způsobený tím, že někdo mi mohl říct, no ale tak fajn, prostě tým Archon není tak dobrý. Takže potočit je s Bountym nebylo zase tak těžký. Uvidíme, oni Secreti vybanovali Bountyho v té první hře a Dekové teda, ty se nějak neliší těma banema od té první hry, ty stejně jako v té první vyhodili Sirenu a Venomancera, tyhle dva hrdiny teda nechtěli potkat. Takže OK, ale já bych teda předpokládal, že to bude obdobný pick, jako měli při poslední příležitosti Seedekové, já tady v rychlosti můžu říct, co oni to hráli. Tam, oni si vždycky k tomu teda vzali Rubika jako second supporta a většinou k tomu měli Clockworka, pokud tam zůstal, a mimochodem Snipera. Takže to byl ten lineup, s kterým minule slavili úspěch. A všichni tři ty hrdinové tam pořád ještě jsou, to znamená, že je tam jak Rubik, Clockwork, tak Sniper. Problém je, že tentokrát budou stát proti Brůdě a oni už z té předchozí hry ví, že není radno tu Brůdu podceňovat a že nemusí na začátku stačit jí třikrát zabít a nepustit ke creepům po prvních 9 minut hry. Protože i přesto ta Brůda nakonec může nakonec porazit. Takže teď je otázka, víš co si vzít za hrdiny, oni už mají Bountyho a Bounty nebude úplná výhra na tu Brůdu, nebo aspoň ne do té doby, než bude mít Česko a bude jí moc aspoň tracknout. Takže co si vzít za hrdiny, co jim teď pomůže kontrolovat třeba tu linku, anebo zabíjet tu Brůdu? Já jsem sám zvědavý, jak se Seedekové k tomuhle budou chtít postavit, protože minulou hru se jim skutečně podařilo zdominovat tu linku, na který Brůda byla, jelikož ji třikrát poslali pod fontánu, ale možná, že teď se budou chtít orientovat trošičku jiným stylem a možná budou ovlivňovat víc právě ty okolní linky, takže třeba middle a těžkou ti... jsem sám zvědavý, jako jak se budou ubírat. A víš co, mě by zajímalo, do jaký míry Secreti fakt pikli tu Brůdu v reakci právě na toho Bountyho, čímž si Seedekové mimo jiné právě oslabili ty linky. Tyjo? Myslíš, jakoby, že to je fakt... Myslíš, že to je skutečně reaktivní pik právě na toho Bountyho? Na mě to tak působí. Já si myslím, že... Podívej se na to, co Seedekové vybanovali. Oba hrdinové a ví,
nás bude muset okouzlit tentokrát s něčím jiným. To bych se úplně nebál, já se zamýšlím na tu tvoji otázku, protože... to byla taky věc, která mě napadla, já jsem si říkal, takhle rychle brůda, to musí být jakoby odpověď na tou bountyho, protože oni ví, že budou mít slabý linky, že budou potřebovat, jakoby, aby ten bounty něco roamoval, gangoval, ta brůda, ta bude prvních 6 levelů, jakoby ten bounty se jí ani nedotkne. Dobře, pokud tam Mizery nepředvede to, co předvedl tím minulým, a se tam třikrát zabijí, tak pak je možný, že se ho ten bounty dotkne. Ale budou to mít těžký. A víš, co je horší, že oni mají i Dazzla. A jakoby, ne, že by Dazzle byl nějaký counter na bountyho, ale je dost reálný, že Dazzle jakoby vždycky zachrání minimálně jeden ten track kill. Early gameu jeden track kill je to jediný, co většinou ten bounty na 6 se dokáže vyždímat, takže já si myslím, že budou mít složitý, no, že to asi bylo opravdu reakční pick tý brůdy a že teďka to seedekům zkomplikuje to pikování, protože si musí počítat. A seedekové teda, OK, oni mají zase dva hrdiny, který jsou zajímavou odpovědí na tu brůdu a Shaker by v tuhletu chvíli podle mě mohl být hrdina na těžkou, protože nepředpokládám, že by to měl být support. Čtyřkovou pozici jako takovou už si teď myslím by měl zastát právě ten bounty, ale OK, ještě brzo se celý může protočit, ale jsem sám zvědavý teda, co seedekové zvolí, protože teď se na to podíváš, tak tam máš kvůbku a to je, ta se dá poslat jako na víc linek, to může být třeba nějaká dvojlinka na těžký teoreticky, spíš na midu bychom ji viděli, protože kvůbka sama o sobě nedostala nějaký velký nerf v posledním patchi a ten hrdina je pořád stejně silný a jeho možnost využití je tím pádem velká. Shaker to je hrdina, který v tomhle setupu mi zatím nejvíc zavání těžkou linkou, tam by se mi upřímně v tuhletu chvíli líbil, ale ještě moc brzo na to, co proti sobě bude mít, protože i Dazzle si s ním poradí vcelku rychle. Ano, Shaker si může do určitý míry dost pomáhat právě kontrolováním linky Fissurou, ale otázka je, jestli to bude stačit. Víš co, já bych chtěl vidět? Pamatuješ si, jak jeden čas Aliance kontrolovala Brudu tím, že hráli Furiona na Orchid a Deku? Jo, Furion normálně šel na těžkou, jel Orchid, pak si koupil Deku a pak většinou stačilo, aby jeden ze supportů tam jenom přišel, buď ta brůda, pokud neměla nějakou Culling Blade a nemohla se vykousnout, ten Furion byl schopný zabít sám, anebo tam prostě došel jeden hrdina libovolný s Nukem se Stunem, který jenom pomohl tomu Furionovi spečetit ten kill a oni byli většinou schopní jakoby v klidu gangnout. Hlavně Furion je dostatečně mobilní na to, aby stíhal jakoby jak kontrolovat tu linku a odpušoval tu brůdu, tak zároveň se pohyboval po té mapě a připojit se k tomu týmu, když bude potřeba. Neříkám, že teďka jsou seedekové v situaci, kdy si musí brát Furiona, nebo kdy si můžou vzít Furiona, oni už nejspíš tu strategii mají tak nějak zvolenou. Ale jenom to byla alternativa, která mě teď napadla, že jsem si říkal, OK, tak když se brůda vrací, jakoby... když se zase těší popularitě a vrací se do toho metagameu a začíná se pikovat, jestli by nestálo za to oprášit takovouhle strategii a přivést zpátky Furiona. Já si upřímně pamatuju to, že Furion se takhle dřív jezdil, že Aliance byla průkopník, ale upřímně jsem si nepamatoval to, že to byla jako counter iniciace na Broodu. Já jsem věděl, že oni to takhle jako jezdí, ale nemám to vůbec svázaný s Broodu, takže tohle je pro mě minimálně zajímavá novinka. Seedekové teda pokračují v pikem, milí hrdiny. Bristol Shaker Bounty, to už máš. Jo. Jako, jsou to takový, OK, Bristol je zase hrdina, který by si měl být schopný poradit trošku s brůdou, ale jo. Jako ty linky, já to tam nevidím prostě, mně ty linky přijdou v tuhletu chvíli hrozně takový vrtkavý, jako, OK, Shaker je tím pádem support, Bounty bude roamovat, koupku máš na midu, Bristol bude pravděpodobně na těžký, ano, viděli jsme Bristla i třeba na carry, jo, to nic proti tomu nemám, OK, pojďme se k tomu vrátit, už to pár lidí hráli, takže pojďme to udělat, ale tyjo, já mám pocit, že seedekové pikují teď hrozně reaktivně, ale secreti se jdou to svoje, že mám pocit, že se jen ztrácí trošičku půda pod nohama. Hlavně seedekové vždycky se drží toho
osvědčeného patternu, že dávají na offlinku ty hrdiny, co buď můžou iniciovat, anebo hlavně můžou tankovat. To znamená stát vepředu, vytvářet prostor, buď si tam dají Clockworka, nebo si tam dají Darkseena, nebo si tam dají Bristlebacka. A ty jsi se o tom bavili, jakoby když jsi říkal, že ty týmy mají jakoby odlišný přístup k té hře a odlišný ten gameplan, tak Sidekové hlavně mají ten jeden svůj gameplan a ten neobměňují. A nejhorší je, že Secreti vypadají, že ví přesně, co bude super hrát, takže teď si myslím, že nejvíce může podělat to, když buď to... Hele, je tam ještě Vyspa? Jo, ale oni už nemají místo pro Vyspu, já jsem to zapomněl. No, to nevadí. To vypadá, že jim chybí jenom middle. To musí být něco, co si poradí s Invokerem. Teď mě nenapadá něco, co si poradí s Invokerem. Invoker je asi tak největší ve hře. A těch hrdin, co si s tím poradí, je relativně dost. Otázka je, co ti přinesou potom dál do toho fightu. Ty jo, tohle... Mně fakt nenapadá... A na mě tenhle Invoker... Jo, vlastně, počkej, oni můžou ještě pořádat... Můžu dát Bane na middle. Ale na middle bude... No, okay, poslední pick Alchymisty, to je něco, co mě velice potěšilo, protože Alchymistu jsme včera bohužel neviděli, vzhledem tomu, že se nám nepodařilo se dostat do té hry. Takže očekávám, že tohle to bude trošičku příjemné překvapení, aspoň pro mě. A doufám, že budu pokračovat v tom, co dělali včera. Huhu! Je mi hlavně líto toho Bounty, ono, protože... ...mít... ...složitou náročnou roli, ten... Necrophos má heal, Dazzle má heal, Dazzle má Shallowgrave, Alchemista má velký regen s tou svojí ultinou a je téměř nezabitelný, pokud má aktivní tu ultinu. Takže tam těch příležitostí na hledání track killů nebude moc. Ale on tak... se bude muset se sakramensky otáčet, aby tam něco našel pro ten tým. Ale tak jako víš co, pokud se Seedekům podaří, aspoň v tom early game, já si myslím, že není důležitý, aby hledali vyloženě killy, ale pokud se jim podaří přes bounty udržet třeba stabilně ty linky, nebo naopak, aby ty linky se vyvíjely v jejich prospěch, tak budou maximálně spokojený a to tam nemusí padat ani killy. Tam stačí potom nějaký klíčový itemy, který budou já nevím, nějaký 15. 20. minuty, ať to je třeba Deacon na Shakerovi, já nevím, nějaký rozumný item na kopce, ať to bude prostě Aghanim, ať to bude cokoliv jinýho, uvidíme, co tam zvolí. A nebo samozřejmě i třeba Meka na jednom z hrdinů, a to já jsem zvědavý, kdo teda ze Seedeku to pojede v tuhletu chvíli, protože je tam jediný, kdo může jet v úzovkách mechanism. Nebo ne, ony, ty hrdinu je tam hodně, může to jet samozřejmě i ten Bristle, ale ten první, co se mi jakoby nabízí ze strany Seedeku, je Bounty, u kterého jsme to vydali jako v poslední době, protože to je ten hrdina, který se jezdí nejčastěji na Guardian Griefsu, ale té farmy asi moc mít nebude. Nebo Solar Crest. Nebo Solar Crestu, ano. No. No, každopádně jakoby... Jediná věc, který já bych se bál, jenom abych zareagoval na to, co ty jsi řekl, že... Já rozumím, co se snažíš říct a určitě to máš pravdu, jenom problém je, že bounty většinou nestojí na jedné lince a ta linka je o to slabší. Zase líbí se mi, že Seedekové to částečně skantrovali tím, že mají absolutně soběstačný ty core hrdiny. Jo, Bristle 100% nepotřebuje jakoby nějakou pomoc, ten si jakoby vystojí sám tu linku a pak mají Kvopku a Invoker, no, takže za předpokladu, že Invoker bude na midlu, což to tak vypadá, že bude, tak ten si samozřejmě tam jakoby poradí sám, když mu tam přijde bounty na pomoc, tak to bude fajn, no a Kvopka ta je absolutně, ta bude ignorovat ty supporty úplně, když se s nima někde potká, tak si ráda vezme kill, ale jinak to je core hrdina, který fakt to ani neví, že v té hře jsou nějaký jsou. Jsem zvědavej, jak moc tam bude vidět Chiki a jeho Invokera. Invokera jsem... Ty, když jsme viděli naposledy Invokera? To už je taky docela pěkně, no v tomhle peči jsme ho ještě neviděli, že ne? Na publiku a jsem z toho... Já vím, že ty jsi z toho salty. Koukej, mají ten dobrý Super Saiyan účest, takže... Tenhle Invoker je maximálně vybavený. Vypadá to, že na midu teda bude pomáhat Bounty ze začátku, takže ví, asi by neměl mít úplně jednoduchý život, ale to není žádná novinka. Teda na midu Invoker proti Alchemistovi roamovat bude Bounty Hunter.
Na těžký lince taková zajímavá dvojlinka od Sídeku, Kvopka s Bristlem, OK. A proti ním teda Misery, který je tam na solo, na lehký. A na těžký lince teda Necrophos Bane, proti ním Shaker, teď už se tam teda přesídlila Kvopka, takže tam se nám to trošičku protáčí. A samozřejmě, jak už jsme koukali předtím, tak Bounty roamuje a ten vypadá, že by se chtěl jít podívat na tu horní linku, aby i tam trošičku pomohl. Dazzle zatím vypadá, že bude taky přecházet mezi linkama. Teď jde dolů, nevím, jestli bude připravovat něco v lese, nebo jestli se bude víc věnovat i té spodní lince. Tak, já jsem zvědavý hlavně na toho alchymistu, no. Hádám s tou linku, on nemá zas tolik toho damage, hlavně invoker, když si na začátku koupí ty blady, tak to může lázit dost pohodlně. Ten mrak, to je věc, která by mohla začít trápit. Dole jsme mysli, teda, já nevím, jestli ty jsi to viděl, ale bohužel nám uteklo Fíbíčko, teda Bristol padnul a Papi s Mizerem si ho vybrali. Jak se to povedlo? Já tam nevidím spely použitý, u něho prostě ušaškovali. Jelajka pavoučci asi. Oh, Papi, ale má dá pozor Papi, aby ho tam náhodou neuprskal ten Bristol. Ale to nevím, jestli Bristol chce úplně dělat tohle. Je tam Shallow Grave, dobrý, stihnul to a už se na to Brestovi. I Bruda má poměrně málo, no. No. Dvě stříknutí budou potřeba. Nemá manu, nemá na to manu. Takže. Má mango, ale mohl to zkusit, ale asi by to nebylo úplně ideální. Tak on viděl ten hýl. Nahoře, nějaká výměna názorů, Pylight, je trošku problém, jak ne, z toho nic nebude, i když. Ne, tahle Fissura odřízla jenom Envyho. Defil. Dobrý. Hra se nám zase lehce uklidnila, na midlu tam je to pořád to samý. A Invoker tam stojí pod permanentním mrakem, ale vzhledem k tomu, že on kousne tango, tak má 15 HP za vteřinu. Je neuvěřitelný. To je hlavně utility Invoker tohle mimochodem. To je super, no, to je přesně ten Invoker, z kterého jsem byl salty. Já to fakt miluju tohleto. Teďka tam mu jde na pomoc Bounty, ale Alchymista tam má Sentrinu, takže si stihnul vytočit ten stun a podívej se na to, on by ještě mohl otrápit Bountyho, nakonec se teda spolu musí všichni rozejít a všichni měli taky dost málo životů. Alchymista si navíc dopije lahev, takže ten se rychle vyregení zpátky tam, kde by měl být. Bounty s Invokerem na sebe akorát smutně koukají, protože mají každý jedny tanga na sobě. No. Ono to taky dopadlo víceméně tak, jak jsem říkal, protože zatím, když se podíváš na to, jak Sídekové se pohybují po té mapě, tak opravdu jsou to tři solo linky a mezi tím jsou dva roamující supporti. Mimochodem došlo tam k nějakému swapu, protože Bruda se už objevila na vrchní lince, zatímco na a spodní se teď momentálně pohybuje ten Necrophos. Jeho supporti, ty se teda zatím přesouvají pěšky, Dazzle už je na cestě a Bane teďka idluje na midlu do té doby, než si Alchymista sebere runu. Ale tohle není úplně ten scénář, který mi zatím, nebo který jsem od CD-ku čekal, no ale OK, jako ta aktivita Secretu je v tomhle tom chvíli strašná, takže je vidět, že prostě Bounty bohužel úplně nestíhá následovat ty změny, které se na té mapě dějou. Teď teda, jo, bota už by mu měla přijít, pokud koukám správně, to by mu mělo trošičku ulehčit pohyb na té mapě. Tam hlavně kolik to stojí teďka? Jo, on ten mrak je, no, ale je poměrně drahý ten mrak. No, mě zajímalo, jestli on je schopný to spamovat furt. Až bude mít ultinu, tak si myslím, že bude schopný to spamovat furt. Ten alchymista maxuje ten mrak. Takže v tom bude jeho kouzlo a v tom bude nejspíš. Ne, s tím učem bude úplně vysmátý, se na to podívejte. Invoker sám tam musí stát defenzivně, tjde, protože i přesto, jaký má regen a že to je utility Invoker na Quasvex, tak má co dělat prostě, aby se tam pořádku lázitoval. A i tím, že ty creepy jsou prostě pod věží, tak zase je to něco, co mu zbytečně komplikuje život. Jo. Takže tahle linka se vyvíjí líp, než já jsem upřímně čekal, to je pro Secrety. Ne, to souhlasím s tebou, no. Já si taky myslím, že nebo myslel jsem si, že se bude mít hůř ten Alchymista. A i
těch, ani těch lázitů nemám málo, teďka s tím trojkovým mrakem už vede dokonce. A dole, pozor, tam rozjíždí Bristlebacka. Hezky si seběhli na ten hýlek a dost velkou bombu z toho dostal chudák Bristle, ten ještě zkusí získat trochu času tím, že se tam schová v lese, ale to je asi tak stejný jako když hrajete na schovávanou a přikryjete si tvář do dlaní. Ne, není to zase tak efektivní. Tenhle Bristle nakonec bude sedět v koutě. Oni pokračují dál, Dazzle teda s Necrophosem tam tlačej tu věž, což je fajn, chvilku to bude trvat Bristle, než se tam vrátí zpátky, kupuje další port a bude teda nejspíš hnedka portit. Ale polovina věžky v háji, jestli se jim povede ještě jednou zabít, tak to je pro ně věž. A taky se dost rychle blíží šestka Necrophosovi a to bude zase příjemný nástroj na to, jak se vypořádat s tím otravným Bristlem. Hlavně těch 30 vteřin navíc, to už máš potom tu výšku fakt zadarmo, tyjo, protože to si tam nestihne dostat. Dole... A oni zase swapují linky, to je neuvěřitelný. Oni se pořád snaží, aby ten Bristle jakoby stál proti té brůdě. A ten teda, on jakoby je nepříjemný v tom, že jim stačí 4 stříkance, aby vypláhl ty pavouky, záleží na jakým to má level. 80 má base damage. Na 4 je dá všechny, ale... A na midu pozor! Už tam přichází, už tam channeluje stun! Tohle by měl být easy kill. Pokud nedostanou oba tornádo a nestihne tam doportit bounty, protože pak by se to mohlo ve zlou obrátit. Teďka alchymista je dost rychlej, ale došel tam Shaker, který ho ještě odřízne jakýkoliv naděje zabít toho invokera. Alchymista teda ten se bá nemusí, protože ten samozřejmě regení 60 HP za vteřinu. Ale sympatický defenzivní port teďka přišel od Bountyho a ten se tím zahojil hodně. No, tohle je přesně ten kill, který potřeboval. Koukej, než čtvrtý level. Teď už bude zase něco agresivnější nahoře. Nahoře by chtěli Bristla, je tam připravená Bruda, popla na to ultinu, přiběhl Bane, bude tam Braincap, nebude Sleep, aby Bruda stihla zasurondit těma pavoukama. Toho jsme si to trošku... Hýlek. Tak to bylo hodně nepříjemný. Jsme si teď trošku vzpomněli na Warcrafty 3. Akorát on stihnul spláchnout všechny ty pavouky, no stejně na tom prudil, takže dobrý. Už jsem se bál, že by na to mohl třeba i vydělat, ale neviděl. Každopádně, když se páš na tabulku last hitů, tak na vrchu jsou jak Bruda, tak ten alchymista. A ne zrovna o málo. No ale otázka je prostě, co se stane, až sídekové se vemou v pěti nebo třeba i ve čtyřech a začnou pushovat nějakou linku, protože jejich must fight potential je skutečně jako dobrý. Já řekl bych, že by měl být lepší než Secretu. No, ano, Secret... nevím. Tyjo, to já si myslím, že určitě. Nevím. A dole rozjíždí Envyho, ten ještě tady se snaží healovat, Tanga už nejsou ready, že tady umírá, Papi nestihl na porti, takže zase sympatický kill pro Seedeky. Hlavně Papi přiletěl bez many, jestli si toho všimli, tak by ho mohli ještě divenout, on nemá ani na ten Shallow Grave, on popravdě když tam přiletěl, tak nemohl dát ani heal Envymu. A tak on se snažil je zahnat, takže... Jo, já to chápu, no, že... Měla to být psychologická hra. Co se týče toho mossfightu, tak tam... Jako OK, co Secreti mají mrak, to je všechno, jako co se týče, co Secreti by... mají healek, Shallow Grave, mají mrak, to je všechno poziční, mají druhej healek. Tyjo. Zase když se podíváš na kouku, jak tam má Scream, tam má tyjo, Wave, pak máš Shaker, pak tam máš Invoker, což je sám o sobě prostě nejhorší nesmysl. A pozor, tyjo, Alchemista je tam takový nepříjemný, no pseudo nepříjemný situaci, protože to nevypadá, že by ho tam nějak chtěli... No. Ne, konec se na to vykašlou, portí tam teda Pylai, Dai, Bane, bude jistě dál alchymistu, aby se mu farmilo ještě o něco lépe. No a pak je tam samozřejmě ještě Bristle, který no, je na tom hodně mizerně, co se týče inventáře, ale zase taky jako potenciál nemá úplně špatný. Ne, dobře. A dole Necrophos, pozor na to, chodí se na to, chtějí Envyho! Envyho dost možná získají, on máme pálenou manu, takže už si nemůže ani healnout, teď mu tam přiletěl včas na pomoc Papi a má i manu, takže mu může dát ten Shallow Grave, když bude potřeba. Ty hrdinové Seedeku to teďka vzdali a vypadá to, že to rozpustí pryč, dokonce Alchemista tam ještě připortil. Solar Crestu! Viděl nějakou příležitost. Kráso! Je to Alchemista, no. Vypadá to, že farmí. Je tam nějaký hrdina, který má víc než 10 armoru? Ani.
Hej, podívej se, ale teď alchymista by mohl být možná v problémech. Nevím, jestli tenhle alchymista se může dostat do problému, když má popnutou svoji ultinu a má na sobě Solar Crest. On dokonce vytahuje ten stůl a stihnul ho vyhodit. Jediný, kdo tam může dojít, tak je Bane, ale ten ho nezabije určitě sám toho Vokera. Teď se otočil, když si všiml, že tam ze zádu jde ten Shaker. A Shakera, jo, zabil Bane. Já jsem myslel, že ho nějakým způsobem denial. Bane mu dal right click a vzhledem tomu, že měl na sobě tu Solar Crest, tak moc nebudu. Jako byl to? Byl to trade supportů, ale zpátky k tomu, jo, že já nevím, jestli ty jsi vůbec reálně schopný zabít alchymistu, který v 10. minutě má 10. level a Solar Crestu, tyjo. To je strašný, no. To je úplně... Kolik to je? 25%? 25% evasion, to je úplně neskutečný, tyjo. No. Tohle, jako... Zabít samotného alchymistu je prosím, jak je teď takhle, já věřím tomu, že oni jsou schopni ho zabít, ale ty energie, který tomu musí věnovat, je hrozně moc, tyjo. Jim by fakt pomohlo, kdyby se jim podařilo zbořit teď nějaký T1-kový věže, aby se jim udělal místo na mapě trošku. A zvlášť s tím Invokerem, tyjo, to se úplně nabízí, koukej, on má vymaxovaný, on má pátý level, tyjo, Vexu, jo, on prostě teď EMPčkem vypálí 400 many, kdo vůbec těch hrdinů to má 400 many, Bane sám o sobě má maximum 390, OK, Alchemista má 600 necelých, Necropos necelých 650 má, a pozor, dole se děje možná nějaká přestřelka, to tam vypadá, že by se mohla být, Bounty mimochodem má jedno creepa do šestky. No, on by tady mohl teďka sharenout ty XP s Necrofosem a dostat tu šestku. A nakonec se rozhodl stáhnout se zpátky, dokonce Sentry mu tam teďka hodil papy, aby měli kontrolu nad tím. A žádný shareování tam neproběhne. Tohle tornádo dorazí oba ty creepy chudákovi Necrofosovi, ten je teď dost salty, protože přišel jak o goldy, tak o ten regen ze sadistu. Podívejme se v rychlosti teda na Goldgraf, jak se nám vyvíjí, i když počkej chvíli, protože dole možná papě by mohl být zase jeden ten panáček, který by mohl být problém. A na midlu umře ještě Bane, umře! Ne, nakonec to nestačilo Invokerovi, těsně se zachránil Bane. A bohužel jim teda nevyšel ani ten counter kill, musel na to Envy vyhodit, aby zachránil Bane, já jsem teda nesledoval tu akci dole, já nevím, jestli ty... Já jsem překlikl v rychlosti na midla, že jaký nevím, co se dole stalo, ale zabili nakonec Bounty. Podívejme se v rychlosti ale na grafy, který jsme zatím ignorovali. 5000 ve prospěch Secretů. Hezky je to vidět samozřejmě v tabulce Networthu, kde první dvě místa dominují právě Misery a jeho brůda a V s jeho alchymistou, kde... To je naprosto sick prostě, to co aktuálně předvádí a co mají v inventáři. Co se zkušeností týče, tak tam je to o něco slabší, tam je to zhruba nějakých 2,5 až 3 tisíce zkušeností, ale tyjo, CDKové se musí rychle zmobilizovat a oni potřebujou, tyjo, oni potřebují dostat věže. Já myslím, že jim hrozně pomůže, když zase, jo, se udělají trošičku místo na té mapě, možná dají nějaký ofenzivnější vardy, odchytají si možná i některé ty slabší články a hlavně každý kill je pro ně hrozně moc goldu, pořád to je track kill. No teď už jo, jenče... Envy na midu. Otázka je, jestli teďka seberou nějaký killy, Envy už má mimochodem 12 HP, on má jak ten Vitality Booster, tak Threadu a ještě má navíc klouku, takže... Envy si je vědomý toho, že jestli teďka něco musí Secreti hlídat, tak to je to, aby zbytečně neumírali, neodezdávali track killy. On ví, že bude jeden z těch hrdinů, který musí stát vepředu, takže se teďka rozhodl takový nějaký kritický způsob rychle vypustit. V lese našli Bane, který tam vykouknul ze smouku. On se snaží rychle přiblížit k té brůdě, aby měl aspoň šanci se práce s soupeřem. Ty jsou teď hluboko v jejich teritoriu, ale mají tam vardy, oni mají poměrně dobrý přehled nad tím, co se děje v soupeřově lese. Brůda tam teda teďka by mohla objevit, ne, oni nemají žádnou sentrinu ani všení, že se tam pobíhá mezi nima Bounty Finvizu, ale na lince zůstal ten Bristol a to je target, který si nakonec vybrali Secreti. Bruda i popla ultinu, aby ho zabili, teď je tam Bane, použije okamžitě účko, teďka by si měl přeběhnout možná zepředu Misery, aby do něj kousal zepředu a ne ze zádu. A nakonec ho teda sežerou tak jako tak, dva tracky na Dazzla a Bane. Vidíme, doběhl Invoker, je tam kvopka, tohle by měl být minimálně jeden kill, hezký Shallowgrave, ale bohužel Pai za to zaplatil, životem určitě. A uvidíme, jestli Dazzle se zachrání, mezi tím Brooda zabila.
Kvopku a už je tam i alchymista. Jo, tohle se 100% Sirikům nevyplatilo, teda odevzdat tam tři ty core hrdiny za jednoho supporta. Ale hlavně mrzutý je, že oni si rozházeli tracky, ale já si myslím, že on ten track stihnul spadnout z toho Bane'a, než umřel, takže těch goldů z toho bylo absolutně minimálně. Já si myslím, že máš pravdu, no. Takže ta akce ve skutečnosti, jo, fakt dopadla nejhůře, jak mohla. No, ne, není to úplně veselý pro sídeky. Hlavně, ty já fakt pořád čekám. A pozor, Tohle možná bude dá zaby trekil. to, to je dost. Nestihne. Tak, ale! Vykástil, tak to byl tak trochu zázrak. Teď jsem zvědavý, co bude dál, protože on by ještě mohl dostat sleep. Ne, nebude. A creepy ho zabiju. No, Teďka ale Dust, Invoker který vypadá, že by odhalí mohl zaplatit Invokera, životem. a Invoker běží do špatné báze. Navíc tam má ještě, ne, on tady udělá zatáčku, uvědomil se, že tam nechce jít. Mezitím teda Bruda ještě zabila v lese Bountyho. A teďka jde naproti tomu Vokerovi. A Poker by si měl dávat pozor stejně jako Kvopka. Jo, hlavně jako, já jsem čekal, že sídekové se budou, že se jim bude dařit víc fajtit jako ve více, ale když se na to podíváš, tak Secreti jsou ti, kteří ve finále vždycky jsou jako v menším počtu, protože alchymistu nikde nevidíš. On tam přijde na poslední chvíli jenom tak jako zamávat, řekne, a tak víte co, když se na téhle lince, tak já si to tady možná sfarmím, ale nic ode mě nečekejte. 0-0-3, Alchymista samozřejmě byl u pár killů, ale hlavně on prostě nekontestovaný, ty. A to je nejhorší, to u Alchymisty byl vždycky průser, ty, že ty, když jsi ho ignoroval, tak si viděl, že to je časovaná bomba. Dole možná Envy by mohl mít trošičku problémy. Ale Envy je tlustý a určitě mu tam přijde nějaký defenzivní port, wow, to MPčko. Tohle jsem nečekal ani já, mimochodem už je tam Vi s daggerem, ne, on nemá dagger, jak se dostal jako rychle dopředu. Ne, že portil dopředu. Portil, No, portil. A pozor, každopádně, jak nahoře, jsem Pylai říkal, die u horní runy. Dal ho tam nahání blízko. oni potřebují zabíjet ty supporty, tenhle zase mimochodem bylo bez tracku, takže těhle pár killů je pro ně nezajímavých. Oni fakt nejsou schopni zabít nikoho jiného než ty supporty. Ta Bruda je neuvěřitelně tlustá, má dokonce Black King Bar, takže to je prostě nemožný target pro ně. Alchymista i bez ultiny má 15 životů, Solar Crest, 13 armoru. A ten je taky nesmrtelný. Necrophos, to jsme viděli na té spodní akci, jak jsem říkal. Envy pracuje na tom, aby to nebyl lehký target a aby prostě nebyl vybíratelný instantně. Takže opravdu, pokud nenajdeš Dazzle nebo Bane'a, tak si myslím, že nemáš naději tam někoho A zabít pozor! teďka. Envy přiskočil na toho Vokera, vyhodil ultinu, protože věděl, že stejně bude vypálený tím EMPčkem a alespoň koupil čas pro teammatey, ty to bohužel nestihli, takže nakonec ulti přijde vniveč. Stejně jako teda cesta obou jeho supportů. Ale myslím si, že Envy je rád, protože tam se objevil ještě nějaký soupeřovi hrdinové a mohlo se to taky ve zlý obrátit. To na Bresla jsem chvíli nekoukal, ale koukám, že tenhle panáček se vcelku spravil za posledních pár minut. Koukej na to, to je ještě. Když jsem na něj nakliknul před pár minutami, jsem měl pocit, že má snad jenom botu, tyjo, teď má Vanguard, pracuje pomalu, ale jistě na... Ježiš, jak se jmenuje ten item, já to vždycky zapomenu. Jo, ty myslíš ten brnění. Myslíš No, brnění. no, Tomu se no. říká brnění, Myslím Dane. brnění, no, teď mi tam překáží bohužel ten Crimson Guardu, ale možná, ježiš, já nevím, jestli na něm pracuje, on možná si nechá jenom, on si možná nechá jenom ten Vanguard. No, uvidíme. Já si myslím, že Crimson Guard by určitě seedy jako neuškodil. Každopádně nahoře, možná nad Bountym se stahuje mračna, už tam přichází Pylai. Tam Dust, ultina od Bane'a, natažený stun od Alchemisty, měl by ho vyhodit dřív, než umře ten Bounty. Ale stihli to teďka rovnou, tam mají připravený Dole, ale pozor, pavoučky Envy! od Broody. Envy je tlustý, já myslím, že by si měl přestat stresovat. A navíc, tyjo, zase, oni Má nejen, že těžký kosti, mimochodem. nezabijou Envyho, ani nepušnou tu věž a nahoře ji odevzdali absolutně bez boje, nebo bez boje, oni ji odevzdali a ještě k tomu odevzdali Bountyho. Ta hra zatím sídekům úplně nevychází a přemýšlím, jestli jsou itemy, na který čekají, který by je teď mohli zachránit, když se na to pojáš, oni ani nemají, jakoby ta Kvupka má rozjetý, jak se tomu říká, Aghanim. A dobře, chybí na to tisícovka, ale je 20. minuta, víš co, tohle nebude nejrychlejší Aghanim na A kopci, hodní co si runa, kdy viděl. Pylai smazaný. Tohle účko od koho tam byly trošičku. No, OK, pojistka, bere se. Každý. Byl Byl to se kill. track? Byl to track? Já Nebyl. nevím, ale myslím, že ne.
Ty jo, i těch pár killů, co se podaří si někomu ukořistit, tyjo, tak jsou v úzokách bezcený a najednou to vypadá, že ten hrdina je tam fakt navíc, tyjo. OK, Bounty pomalu, ale jistě pracuje teda na tom mechanismu, takže to je... To je pro mě důležitý item, který by Sirikum mohl značně pomoci v tom, aby se zase mohli prát o něco víc, ale otázka je zase, v jaký minutě to dodělá, protože nechybí mu úplně málo. Nemá k němu blízko. No, nějaký právě, no, chybí, tisícovka. No. No, hlavně alchymista dokončil teda tu halapartnu. Teď si akorát koupil díku, takže mu ještě letí díka. A tyjo, bude... Je neuvěřitelný. Ono se to teda jakoby nestakuje přímo, to se stakuje nějak multiplikativně. A to ber, že i tak, i přesto, jak hrozný inventář má, tak on není první netvortu, jo. OK, teď asi budáš vyfarmit tyhle tancienty, jo, ale i tak je před ním mizery s tou brůdou, to je úplně neuvěřitelný. Oh, ty ale tady riskuje pan alchymista trošku. Dává, halap, jo, dává, on je to napsaný nahoře v těch slotech, já jsem si, chvíli jsem si byl úplně všek a říkal jsem si, halapartner už nedává evasion, dává evasion, takže... Alchemista teďka bez MKBa si myslím, že se nedá urajit. A dole toho. Pozor! A ani spelem ho asi nezabijou dole, zase další pokus na Envyho, teďka tam je těch hrdinů víc a má na hlavě track, ale vyhnul se tomu MPčku, takže může v klidu healovat a použít ještě Reaper Sight, aby někoho zastavil. Oni se prát nechtěli secreti, jenom tam teda naportili, aby ho zachránili, teďka track. Na alchymistu, ale ten vypadá, že je trošku ještě rozohněný a chtěl by si najít svůj vlastní target, na kterém by se vybil zlost. Problém je, že teď už jsou kriti všichni potrackovaný. No, Pylight Die by mohl ale skončit opět v hledáčku týmu Seedek, přichází tam MPčko Silence, takže Bane by měl mít hotovo víceméně. Jenže za sebe streku. No, je to, to je to, to je tak hrozně smutný. Aaaa, Shaker! Tam jednou ono zabije. Ajajajajaj. Jasně to vyšlo, on byl stejně dožral tu auru, takže to bylo jedno. No, Shaker, nemá... Shaker může být rád, že nemá tu kosu, no. No přesně tak, aspoň nemá těch bonusových 30 vteřin, takže bude v tom, bude věřet zase zpátky relativně rychle. Obidup. No ale, obidup. Jako, je tam jediný světlo na konci tunelu, který vidím u Seedeku v tuhle tu chvíli, a to je no, ten Bristol. To já si myslím, že to je díka na Shakerovi, která je na konci tunelu okay, ještě jako, hodně ne, daleko. Ne, jako díka, víš co, to je další item, který jim pomůže mega moc, ale já pořád čekám, co vytáhne ten Bristol, tyjo, jako co bude ten další item, jako co to bude, tyjo, za armu? Kiras. Bude to fakt Kiras? Myslíš? A tak oni budou asi potřebovat jo? Carry, jako right click carry, oni se budou muset nějak poprat s těm alchemistou, tyma spellama ho nezabijou. No když, dobře, beru zpátky, oni ho nezabijou, oni těma right click. No tak, tak, nic, tak zpátky k tomu, co bude kupa Bristol, já si myslím, že... Myslím si, že oni to teď musí brát krůček po krůčku, baby steps. Alchemistů toho teď budou chvíli ignorovat a budou se soustředit na to, jak zabít ty 4 ostatní hrdiny. A Kiras jim v tom určitě pomůže, jemu to dá armor, vydrží víc, a dá mu to i trochu damage, protože s tím nastakovaným hlenem a s Kirasem to je nějakých taky minus 14 armoru. Proč ne? Oh, no, jako OK, co na killy to nevypadá zase dramaticky, je to 10-8, Seedekové se připravují na midu, ale oni jsou ti, kteří pořád roamují po mapě a moc toho nefarmí a vidíte to i v Networku, kde vlastně jediný, kdo je aspoň v té top trojice, je v tuhle tu chvíli fakt ten Bristol. Ale ostatní hrdinové jsou úplně mega nad ním, 4000, jak alchymista, tak i ta šílená brůda. No protože oni chudáci ani nefarmí, oni jakoby jak ty si řekl, oni roamují spolu po mapě a snaží se sehnat nějaký killy, ale nedaří se jim to. Poslední tři pokusy o to, jak zabít Envyho na spodní lince, skončily fiaskem absolutním a teď už je... Blbý je, že teď už ty supporti ani nemají co dělat, ty víš moc dobře, jaký to je, když v 25. minutě máš s Shakerem prostě 9. level, prázdný inventář, máš jenom botu a hraješ proti alchymistovi, který má v inventáři 15 000 goldů, brůda 15, no dobře, mají 14, oba dva mají 14, 14. Jo, tam prostě není, co by si udělal s tím supportem. Navíc teda Secreti už se odhodlali k tomu, že by se zavítali k panu Rošanovi na návštěvu, Seedekové vypadají, že to nebudou kontestovat, že tohle to bude free Rošan pro Secreti, který by měl ještě teda pomoci. Možná... Oh, možná to budou zkoušet, tyjo. Tornádo bylo hezký, Dazzle teď hodil defensivní ultinu, Aegis si bere Necrophos, ten bude okamžitě vypálený. MPčkem to MPčkem dělá.
Tak hrozný věci. Kolik mu vysává? Má skoro maximálně, že teď vysává a 475 many, no. Není Ježiš, to snad víc. Průda koupila rádlo, to snad ne. Ach jo, je mi jich líto, protože ta brůda bude normálně... To je right click brůda, no. Regulární carry a... Nejhorší je, že ona normálně dofarmuje toho alchymista, já nechápu, jak to Mizery dělá, ale on má stejně jako má ten alchymista, to ten alchymista a normálně... A dole čtvrtý nebo pátý pokus na nekrofose, už to tam přichází, invoker v invizu, tak pojďme to zkusit. To zase odchází, ne, pojď ne, jsem čekal, budu tornádo. Tak aspoň sfarmili creepy. O, tohle, teď? Tohle tornádo? To je šiky. Kámo, škoda, škoda, a oni prostě ho nechtějí, ale koukej na to, víš co, on jim úplně leží v žaludku z nějakého důvodu, prostě to je jediný target na mapě, který se rozhodli, že chtějí zabít. Já jako teď se nechci fakt posmívat, jo, a musíte si uvědomit, že prostě já jsem v dotě dost příšerný a Shiki je 100% člověk, který je úrovně nade mnou, ale tohle tornádo bylo jak ode mě, protože já bych taky se potřeboval nejdřív do toho. A seznamu, pozor, na minu iniciace ze strany Secretu. To byla counter iniciace od Shakera, protože zastavil ten stun. A myslím si, že to byla trošku halus, protože Vardu tam neměli. Nebo ne, tam měli? Já si myslím, že on přiskočil do toho stunu a to zastavilo toho alchymistu. Nejsem si jistý upřímně. No, Bristol nakonec koupil Black King Bar, takže ty naše domněnky o tom Kirasu se rozplynuly, alespoň prozatím. Black King Bar mu samozřejmě umožní trochu líp se pohybovat po tom bojišti, jenže jsou tam pořád spely, které fungují skrz Black King Bar a nevím, jestli mu to úplně pomůže od Broody nebo od toho alchymisty. Nevím, no, to jako, já se fakt o sídeky v tuhle tu chvíli strašně bojím, protože oni se hrozně snaží, víš co, oni evidentně tyjo, se chytají stébla, ale Secreti tyjo, jako kdyby jim to bylo jedno, víš co, oni si chodí po té mapě, farmí tyjo, její hrdinové tlou s tou neuvěřitelnou rychlostí a sídekové sotva drží tempo, aspoň s tím Bristlem, OK. A nahoře, teda u horní runy, Bounty se dostal někam, kam si dostat nechtěl. Tohle je rychlostka, tohle. ne, ty chudák Bounty, ty. Hlavně alchemistovi se pomalu, ale jistě plněj ty sloty v inventáři. Začne dostávat tak animy. Ale víš co, hlavně on je a Necrophos nahoře, solo! No, ale on má Aegis, on má Aegis. Ne, on má Aegis. Ježiš, já jsem chtěl říct, že by ho konečně mohli zabít. Teďka Invoker dostal ten stun, podívej si, co s ním dělá ten alchemista. Na 3 hity ho měl ultina od Necrophose nakonec na kvopku, ale to stačí, nebude, ta blinkla odpurtí pryč. Stejně jako teda kolega Shaker, takže oba ty hrdinové se zachránili. No ale co dole? Dole přišli o věž, no, tam klasický Mizery splnil svůj úkol. Splnil misi, takže teď se může postavit 20 metrů za bázi a čekat, až zase soupeř odejde pryč. I když teď tam má Bounty v zádech. Já že nevím, jestli ho možná. No já jsem chtěl před chvilkou mluvit o tom, že vzhledem k tomu, jak moc je napřed Goldama ten alchymista, jestli by se jim nevyplatilo, kdyby on třeba koupil jeden Aghanim aspoň Envimu. A nebo možná Bainovi. Ne, pro toho Envyho je to tisíckrát lepší, tyjo. Jako Aghanim pro Necrophose je totální svinstvo, tyjo. Tak jak zabiješ toho hrdinu a nemůže se buybacknout, tak to by byl konec sídeků. Zvlášť když máš prostě proti sobě brůdu, No, nevím no. Jsem sám zvědavý, jako co mají sídeko ještě v plánu, protože... Zase tady hra je teď hrozně reaktivní. Oni vůbec, OK, ze začátku se snažili hledat tykly, to bohužel nevycházelo, ale oni hledali z toho důvodu, že byli tlačený tím, že měli Bountyho, nebo Majo. Jo, teďka stojí na midlu. Ne. Co se stalo, tyjo? Oni už Pylight, dole, to by mohl být track kill. Si teda našli v kanále oba ty supporty, hezká ultina od Shikra i od Kvopky, takže konečně double kill, to bude možná triple, včetně toho alchymisty. Tohle byla akce, na kterou oni celou hru čekali, tyjo, a teď se mi hodně ulevilo, protože
pro mě by bylo zdrcující na ně koukat, že jim teďka Secreti zase utečou z lopaty a ten jejich smoke v pěti nebude k ničemu. Hlavně si z toho skutečně odnesli 3600 navíc ještě i T1 vešku na minu. Možná budou pokračovat ještě dál. Takže tohle je konečně akce, která Sirky vrací zpátky trošku do hry. Envy na minu! Secreti nevedou, ten invoker, ten bude dělat damage. Hej, to se mi líbí, že s tím invokerem udělali aspoň OK, co oni řekli, OK, chybí nám damage prostě, Bristol to neutáhne, uděláme s invokerem dezolátor, proč ne, funguje jim to, takže jen tak dál, minus armory je něco, co jim se teď hodí do krámu. Té dvojková vyška asi nepadne, ale zase je to nějaký damage navíc, který si podaří tam dát. Lakrita teda na invokerovi zase pomůže trošku s damagem. A ne, oni tu výšku dají, tyjo. Jediný, co mě trochu trápí, pozor, tam stihl do porti a přeskočit alchymista, který najde teda kvopku, ten stun od Shakeray nezachrání, alchymista navíc jde dál, ne. Uměl se na to, že je potřeba farmy, takže se zaseknul ty creepy a farmy dál. Já jsem jenom nervózní z toho, že Envy v téhle hře není moc vidět, že oni to Necrophose de facto nevyužili, fajn, on distraktnul soupeře a vytvořil prostor a několikrát přežil ty gengy, takže jakoby v tomhle tom je to dobrý, ale jinak ten Necrophos popravdě, tam nebyly ani ultiny, kterýma on by někoho zabil, aby mu jakoby opravdu prodloužil ten čas pod fontánou a zamezil nějaký farmě. A jestli se ne, to vypadá, že jde Bloodstone? Ty ale víš co, jako, ne, to není Bloodstone. Ale to bych se vůbec nebál, protože zrovna refresher, jo. U hrdiny jako je Necrophos, je to jedno, protože tam přijde potom ta jedno účko, to jedno účko, víš co, který tě totálně podělá v celý hře. A hlavně čím delší je ta hra, tak tím víc deadly to jeho účko je. A nedej bože, jestli se skutečně dostaneme i do té fáze, že mu udělá Aghanim s tím alchymistou, tak jakákoliv smrt prostě pro Sirky by mohla být fatální v této hře. No. Smoke, to může být jenom Lotus Orb nebo Refresher? Oh, je, ani takovou jedna z těch věcí nedává moc. A Lotus Orb si můžeš schazovat track? Jo. No dobře, no, asi to bude ten Lotus Orb, to má to největší smysl. Alchemista teďka nebláznivě pofarmí, a protože jsem odvlekl tak dobrý tři linky k creepu, ježku. Ty krása, jak to tam skáče! Z toho bylo tak 1300, jenom to je neuvěřitelný, jako fajn měli nastakovaný ty creepy, ale bude se to blbě dofarmovat, no. Je na tom Mizery, já jsem ho dlouho nesledoval, on zatím koupil jenom Yashu, takže nic velkýho, teď koupil teda ten Aghanim Scepter pro Envyho, takže Envy dostal svůj první Aghanim. Kluk vyrost, stává se z něj muž. Teď ho uvidíme v akci. Ale a koukej, už zase na minus. Envy je v hledáčku týmu Sídek. Ne, nebudou to zkoušet, dobře. Ale tak on má teďka v zádech teammate a Sídekové to ví, tam bylo by bláznivý tam do tohohle z toho chodit. Takže se stáhnou zpátky do báze, jediný kdo teda pušuje nahoře, Kvopka tam mimochodem stojí pořád, to je jedničková věž. Portí tam někdo, alchymista s nataženým stunem, ale ten si hodí na hlavu. Kde se tam zdržuje za lesem, teďka blinkla pryč, neby vypadal, že jí hledal ještě. Ale nemyšlo jim to. No podívejme se na grafy, ty už jsem... O, i když počkej chvíli, protože na midu je Bristol, který vypadá, že by se tam možná zapomněl. Ne. A mě Bristol koupil MK, bo tohle bude bojovník Bristol. To je v pořádku, maximálně s tím souhlasím. A rychlá ty grafy teda, dokud je čas... Není čas, protože na midu skáče alchymista, našel tam toho Bristla, který chtěl ještě farmit, ale nakonec toho nic nebylo. Možná teď dostaneš příležitost na grafy. Dobře, ta výhoda, která tam u Secretu byla, dosahovala nějakých skoro 14 000. Teď se to dostalo jenom na nějakých 6,5 dole iniciace. Ne, to nic nebude. Na 6,5, takže Sidekům se skutečně podařilo se trošičku zpamatovat a ta výhoda je relativně malá na to, že to je 36. minuta. 6 000 není určitě žádná tragédie, zvlášť ještě proti Alchymistovi. Co se goldů teda zkušenosti týče, tak tam už se to víceméně vyrovnalo, nějakých 2,5 tisíce pro tým Secret.
Ale tady tohle by mohla být zlomová akce, protože Secreti si jdou pro Roshana, toho si vezmu a Sidekové nestihnou zareagovat, takže to je free Roshan pro Secreti. Tak myslím, že Sidekové musí být spokojený s tím, že zastavili aspoň ten snowball a tu výhodu obrovskou, co Secreti měli. A víc, přeci jenom Kriti brzdili postup toho hrdiny, který mohl jakoby opravdu farmit do toho true late gameu, aby vrátili do hry Envyho, dokud ještě on může něco udělat a nějakým způsobem ovlivnit tu hru. A nevím, jestli si tím teďka víc neublížili. Uvidíme, no. Nejhorší je, že já jsem fakt neviděl hezkou ultinu toho Necrophose a teď dostal Agany, teď si dodělá možná ten Lotus Orb. Pořád si nejsem jistý, jestli úplně to je ten hrdina, který jim ten fight pomůže vyhrát. Nevím, jestli kdyby ten alchymista neudělal normálně Abyssal Blade, jestli by jim to nepomohlo víc. Já pořád věřím té jedné sajtě, to bude jedno účko, který prostě Sideky pošle na kolena dole. Bounty Hunter, který bude odhalený, protože Dazzle má gem a tohle to bude ta sajta, která ho pošle mimochodem na 76 sveřin domů. Oni si ještě všimli Vokera, který tam probíhal v Invizu, ale ten je moc rychle na to, aby ho dohnali, takže ten uteče pryč. Kvopka má sajtu, to jsem se ani nevšiml, že dodělala. Teď ji koupila. Bude to refresh teda, nebo já nevěřím tomu, že by dělal přece Lotus, ne? Tak mě to dávalo smysl. Je to refresher roll. A je připraven. Lock and load, baby. Má vůbec manu na to? Nemá manu. To drahý jako blázen, no. To pochlapit a ještě koupit něco na manu, on to nemá ani když si přepne tretku na Intele. Nevím, jak mu pomoct. Tak, já jsem zvědavý, co bude z toho boostru, jestli to bude teda asi Octarine, předpokládám, že to bude v finále jako Octarine, takže tomu s tou manou trošku pomůže. No aspoň, že alchymista se vrátil zpátky k farmení, hnedka se vrátil zpátky na první příčku Networthu, on spadnul na třetí ve chvíli, kdy dal Envy mu ten Aghanem. Teď už je zase zpátky na první příčce, navíc si veze malej Basher, takže ten Abyssal se tam dříve nebo později snad objeví. A s tím by zase mohl potrápit některého z těch hrdin. A mě na tom Abyssalu je super, že už většinou jsi schopný si vybrat jeden target a ten si zabít. Zatímco takhle, dokud nemáš nějaký z těch itemů, tak je pro to alchymistu náročný si jedna ve jedna někoho tam vyndat. Jo, to určitě, a zvlášť ještě v prostředí, kdy máš třeba půlku teammateu natrekovaný. I přesto, že alchymista sám o sobě je jako relativně rychlej, tak ten Abyssal je prostě klíč k tomu, aby něco zabil sám. Jediný, co mu bude chybět, si myslím, je ten Black King Bar, no, protože ten Shaker a Invoker jsou hrozně otravný v tom, jak disruptují ten fight. Oni se mezi tím pochystali Secreti před bází, vypadá to, že by možná chtěli zkusit nějaký systematický push. Mají Aegis na Envym, dopředu jde teda Alchemista. 2000 životů, 30 armoru, nevím jestli dostal už armoru Dazzle, teďka tam přichází Ultra na Bristla, první. A Envy okamžitě refreshnul, takže bude mít druhou ultinu, ta první, ta neudělá téměř nic. Ale ta další, tyjo, ta by byla zlomová, kdyby se mu to podařilo. Škoda. To je přesně, tyjo, to je těch pár many. Kdyby tam teď měli, tak o 200 many víc, tyjo, tak to je vlastně na minutu a půl mrtvý Bristol. A pozor, Envy ho vyčíhli dole a budou hantit, už tam běží Invoker a ten má hasty vlastně. Envy se snaží utíkat, Tohle bude stát život, je tam Kupka s Hexem, je tam Voker, teď přijde track od Bountyho. Jo, oni se ještě bude reinkarnovat, ale problém je, že Envy mu jdou na pomoc teammate. Už je připravený za lesem Dazzle, který by chtěl stihnout Shallowgrave, teď by si ho měl dát sám sobě, trackle bez many. Teď si doplnil manu, dá si ten Shallowgrave chycení na Kupku, kterou teda by měl teďka típnout Envy účkem. Mezitím na lince se vypořádal zbytek týmu s alchymistou, to znamená, že oni si tradeli ty core hrdiny a nevím, kdo teď na straně týmu Secret bude dávat tu damage, protože Envy už nemá ani ultinu. Popnul teda Black King Bar a dává ty coily, je tam ještě Misery, to je ten hrdina, který by mohl dávat right click damage.
on kouše do Bristla, problém je, že ze zádu a Bristl toho vydrží dost. Respektive ze zádu bych řekl, že se mu to je líbí teď, takže změnil ten target, další je Bounty na řadě. Ten z tohohle z toho nevypochodoval, teďka ta brůda chudinka tam kličkuje ve stromech, aby se nějakým způsobem vykličkovala pryč od toho Bristla, co se jí nepodařilo. Sympatický kill od Pylai dáje a sleep na Bristla, který zachrání teda aspoň Bane'a. Tohle ten Slugfest skončil nakonec s takovou pseudoremízou 4-4, ale když se podíváme na tu rekapitulaci, tak na tom brutálně moc vydělali Seedekové. Je úplně neuvěřitelné, jak moc na tom vydělali. Teďka, jestli na nás kouká Belaj, tak zlomil klávesnice a rozmlátil něco na stole, protože... Ty, ale to je přesně ono, kdyby měl místo toho Bashiru Black Kingbar, tyjo, tak ten... Tak je tam rozseká ten alchymista, víš co, nebo tam vydrží neskutečně dlouho, ale ten Bashir je tak irrelevantní v tuhle tu chvíli pro něj. Tohle je i tak... Tak by potřeboval buď mít celý Abyssal, anebo ten Black Kingbar, prostě... Ale já nevěřím to... ani tomu Abyssalu, protože teď už je pozdě, víš co, těch spelů je tam tolik, že ten alchymista se prostě nehne, když Seedekové budou chtít. Jenže oni aspoň umlátějí tu kvopku, nebo někoho, víš. Nejhorší je, když si musíš kuchtit ten stun, ještě teďka, když už to jakoby soupeř vidí, nebo slyší, ty musíš kuchtit ten stun. Zatímco když máš ten Abyssal, tak si normálně máš roztažený stun, skočíš si tam, dáš mu Abyssal, chvíli si do něj mlátíš, bešuješ, když skončí Abyssal, tak vypustíš ten stun, zase chvíli mlátíš, bešuješ. Je to stokrát pohodlnější a jsi schopný si někoho usolovat v tom fightu. A ne takhle, když jsi závislý na těch svých teammatech. A nebo když stačí jeden Shaker, který tam, víš co je nejlepší, že on ani nemusí dát super velkou ultinu. Jim by možná stačilo, aby prostě jenom se postaral o to, že ten alchymista se k nikomu v tom fightu nedostane. No ale teď to víceméně udělal teď, jako tam nebyla žádná super velká ultra, ale... Teď právě proto říkám, že prostě... Black Kingbar nebo Abyssal, prostě aby někoho buď instantně zabil, anebo aby tam aspoň ho nevoxidoval ten hloupej Shaker. No ale po těch akcích já nevěřím tomu, že alchymista má možnost někoho instantně zabít, víš co, teď už prostě... No teď už asi ne. Teď už jako musí podle mě udělat ten Black Kingbar, otázka je za co to vymění jako ty. A mě oni mají forstáfu, nebo mají dvě forstáfy, mají tam lampu na Shakerovi, mají ty greasy na tom Bounty Hunterovi, takže oni jako teď už si můžou pomáhat hrozně moc Seedekové a ty itemy se jim velice rychle namnožily v tom inventáři. Že OK, Secreti pořád ještě vedou, mají nějakou výhodu na goldy, ale ta výhoda i ve skutečnosti je hlavně na těch supportech. No, jo, tak, vlastně. No. Tam... Jenže to je trochu děsivý pro Secreti, protože když si uvědomí, že třeba Bane má prázdný inventář a kromě forstaffy a sticky nemá nic. Zatímco u Seedeků každý ten hrdina má něco, jakoby nejen, že něco, čím by pomohl sám sobě, ale něco, čím může pomoct teammateovi. Pro ně bude fakt těžký pro Secrety zabít něco v tom fightu. A je úplně jedno, že mají dvě ultiny od Necrofose, oni nemají jak dát ten initial damage. A ty jsi to viděl, v těch posledních fightech oni použili většinou tu ultinu na to, aby někoho zastunovali. Ne, jako souhlasím s tebou v tom, že... Zatím ta první ultina nebyla nikdy nějak využitá, prostě pořádně, hlavně hrozně tam bojoval s Manou, teď už si vylepšil trošku, teď už má na kombo, teď Octarine už je na tom líp. Kdyby dodělal ten Octarine Core, tak to bude ještě hodně zajímavý, protože na refresheru bude mít 120 vteřin, na účku bude mít nějakých 50, necelých 60, no co 60, 45. Jo. Octarine... Když ho stihne dodělat Envy, tak by mohl být fakt zajímavý item, no. Tak ono si jiné, otázka je asi kdy. Každopádně Roshan je za minutu? Za minutu máme Roshana a... Tohle už nebude asi Roshan, kterýho si Secreti vemou jen tak. Hlavně víš co, teď už jsou fakt Seedekové v té pozici, kdy... Pokud se tam Secreti nastakujou, tak je prostě smáznou, oni je prostě vymažou v tuhle tu chvíli.
Ale oni zase na druhou stranu, aby to nevypadalo černě, tak Secretům stačí jedna trochu povedená akce. Oni mají dole vyčištěnou tu bázi, mají tam chybí tam věž, Rexy jsou na půlce. Oni to mají připravený, teď by si jenom měli dát pozor na tenhle ten smoke. Musí jim dojít, že je něco v nepořádku, že někdo chybí na mapě. Navíc teď běží přímo pod tou vardou soupeři, takže Seedekové je vidí. Nebo aspoň nevidí, viděl je před chviličkou. Vidí jenom ty spirity maximálně. Tadle čika neprovařila nic, protože Seedekové se rozhodli ignorovat. A teď by je mohli najít, oni objevili ty Forge Spirity. Teď tam nabíhá Bristle v tom Blacking Baru, Shaker ze zádu čeká na svůj příležitost, perfektně přerušená ulti, a on vyhodil ten Echo Slam na prázdno, takže Secreti se můžou prát a velice rychle se to obrátilo v neprospěch Seedeku. Ty teďka Brekem utíkají domů, tak Kvopka se rozhodla, že Žalem začne farmit v lese, to nevím jestli je nejlepší, ale tak nic lepšího na práci stejně nemá, ještě. Protože bude sledovat to, jak umře ten Bristle a toho zabije Necrophos. Tohle je konečně ulti, na která, na kterou on dal dvě, čekali. On dal dvě. Oni se nemůžou vykoupit, ani ten Shaker se nemůže vykoupit. Jo, ani ten Shaker se nemůže vykoupit. No, to je lehce problém teďka pro ně. Kvopka, ty se účko otočí za chvíli, tak bude moc aspoň odrazit ty creepy. Brooder rovnou na middle, ta se nezdržuje tou spodní linkou, kde teda Alchemista s Necrophosem pokračují dál. A podívej se na to, oni to stihnou, ta Brooder dokonce vypadá, že by chtěla přeběhnout ještě na vrchní linku. Takže teďka oni si uvědomují, že dva hrdinové nebudou schopní bránit všechny ty strany najednou. Ono je, si myslím, že to je úplně jedno, protože když si pojáš na to, jak rychle to bořej, tak tam není naděje, že by nechali Seedeky zresnout. A je to GG. Naprosto neuvěřitelný sick play tam teďka předvedl. A já, když se mě mrzí, já jsem si nevšiml, kdo to byl, ale někdo tomu Shakerovi zrušil díku a on ten Echo Slam tam vejstnul na zem úplně na prázdno a v tu chvíli se absolutně rozpadla ta akce Seedekům pod rukama. Oni tam zůstali nahromadě sešrocovaný, dostali dokonce multistun od toho Alchemisty a pak už to byly easy targety pro Necrophos z Broodmotheru. Je, a to je to, co jsem říkal, no, Seedekové pak statečně hráli a na to, z jakého srabu se vyhrabali, tak myslím, že si zaslouží obrovskou poklonu. Protože tu hru mohli prohrát už před 15-20 minutama bez problému. A je trochu přísný, že na to, jak moc se snažili a jak už to vypadalo, že by se z toho mohli fakt vyhrabat a spravit se, tak stačila jedna akce proti, bohužel teda Necrophosovi s Aghanimem a z toho už není prostě cesty zpátky, no. Ale zastavený buyback je teda na tom Shakerovi a na Bristlebackovi.